Ahoj, zdravím vás, Guru Zenči, bratr, jsou vašeho dílu FIFA od Sam z Ultimate Team úžasného draftu, hoši, 1000 lajků, hype na toto video, pojďme všichni na to, 1000 lajků na toto video, ať je co nejdřív další díl, takže lajkujte, sdílejte, odebírejte, píšte do komentů, jak jsou špatný a jdem na první kolo hype. Minule jsme na streamu, tak nedosáhli na finále, nebo prohráli ve finále, já už ani nevím, jak to bylo, každopádně jsme se dostali daleko, takže teď jdem na to, jdem všecky znovu rozbit a už se mi tady začíná líbit na formace 4-3-2-1, já myslím, že nemáme co řešit. Tak kapitán, kámo, s Riberym jsem v tento FIFA ještě nehrál, každopádně tady to je jasnáčka, samozřejmě, že Martial, ne, dělám srandu, Ronaldo. Tak hrot, pokusíme se španělskou ligu z toho udělat, každopádně se nám to daří, protože už chci víc asi Lukaka, kámo, Lukaku nebo Bakambu, že jo? Španělská liga, ale Lukaku, kámo, Lukaku, protože napravo musí teď padnout, by musel padnout Messi. Vidíte, nepadl, takže jsem to mega počiloval, nepadl ani nikdo z BPL, což je mega v chillu, takže vezmeme aspoň Španěla. OK. De Bruyne, kámo, asi jo, vezmeme De Bruyne, forma De Bruyne, kámo, ta si hodí vždycky. Velmi dobrý hráč, tudíž na pána. Tak, další hráč, Semedo, kámo, to není Semedo z Barcelony. Nebo Paulista, vezmu Semeda, teď by bylo dobré, kdyby napravo padl Semedo. Ofiko Semedo, výborně, bratři Semedové, jsou to bratři, já nevím, kámo, jsou oba dva z Portugalska. A má jiný odstín barvy pleti, kámo, já nevím, jestli jsou to bratři. Ale že by, nevím, kámo, fakt nevím. Tak OK, tady to začalo, tady je pěkné, kámo, můžeme vzít Sterlinga, anebo Salaha, Krauč jsem nám tady jako taky hodí, kdyby na to došlo, kdybych náhodou, hadí, dobré jméno. Tak Sterling nebo Salah, kámo, 86, já vezmu Sterlinga, protože Sterlingovi věřím víc, a výborně, tak bude mít krásnou chemii ještě s Kevinem De Bruynem, výborně, kámo, výborně to začalo tam padat, ten útok je docela nabitý. OK, tak toto bude těžké, takže můžeme vzít nalevo Hazarda a bude mít tu úžasnou chem. Bohužel záloha bude bez chem, to je jedna věc. Můžeme vzít Messiho a Lukaku bude bez chem, ale zase máme dobrého střídače, Mertens nic. Můžeme vzít Marcela na LO, protože Paulinho díky němu bude mít větší chem a Marcelo bude mít taky, takže oni budou mít asi 10. A nebo vezmeme Laurenta Blanka, kterou můžeme šmíknout úplně kamkoliv a budáchem všem. Takže to asi rozhodnu to od 85 rating ikona, to je ten nejmenší rating, co vám ikona může padnout, dáme ho takto. Úžasné, kámo, úžasné. Tak a toto je asi top sestava, co z toho poskládáme, nic lepšího nevymyslíme, Ronaldo má jenom 6 chem, což není moc. Teoreticky, kdybychom tady dali Saného, ale nebudu to dávat, jo, že bychom ho tam vystřídali, ne, nechám to tak, nechám to už takto. Budeme se muset nějak s tím poprat, takže uvidíme. Střídačku máme jakž takž dobrou, pár hráčů na střídání tam je dobrý, kteří by mohli zvrátit zápas, každopádně vyberem teď trenéra, nechám se překvapit, jak to bude hrát. Fakt se nechám překvapit, můj jediný úkol na tento díl je nevypadnout v prvním kole, protože jak jistě víte, první kolo je můj přítel, a zároveň nepřítel. A teď vždycky jsem se dostal před první kolo, mě přijde, musím zaklepat, fakt skoro vždycky jsem se dostal. V druhém kole to teď skřípe, no. Má proti mě Roberta Carlosa, kámo, má z toho chemborec, full španělská liga, Ronaldo na hrotu v bráně Decha ve formě. Nalevo Roberto Carlos, kámo, slyšel jsem od kamarádu, že hraje luxusně. Jeden ho plánuje dát na hrot nebo na SOZ-ko Roberta Carlosa, kámo, abych si toho taky nebál. Každopádně, já čekám, že bude střídat a dá si tam nějaké beasty. Padat výborně Sterling, kámo, Sterling docela rychlé nožky, teď si krásně bratři Semedové, nevím, budu jim říkat bratři Semedové, kámo, vůbec nevím. Fakt nevím, jestli jsou to bratři nebo ne, když tak napište do komentářů, když tak mě zhejtěte, když je neoprávněně nazývám bratry. Každopádně Sterling. Sterling versus Roberto Carlos, jo? Sterling versus Roberto. Sterling versus Roberto. Výborně. Nevadí. Boom, Kevin De Bruyne, kámo, nevadí. Snažil jsem se prospat na Lukaka, ale nevyšlo, nevadí, bráško. Sterling.
Sterling, Sterling, boom, kámo, Raheem Sterling. Nechtějte vědět, před kým si udělal tu klíčku, kámo, nechtějte to jméno vědět. Roberto Carlos jenom běhá zleva doprava, nevěděl nic, kámo, výborný Sterling, úžasné zrychlení od něho, kámo, ani jsem to nečekal. A docela dobrá kontrola míče mezi třema hráčima, úplně v pohodě si udělal tu klíčku, 1-0, kámo, v chillu nejvíc, jak to jde. Každopádně po kickoffu je takové nepsané pravidlo, že po kickoffu má ten tým takzvaný neviditelný boost. Begovič, kámo, výkopy. Begovič to mega dobře vykopl. Škoda, že tam Lukaku nevyhrál ještě. Dej mu to, ano, teď si dej góla. Výborně, tatko Bego tam skákal jak největší šéfic, kámo, přesně, proto tě tam mám. Tatko Bego. A Sterling, výborně, Roberto Carlos podskočil, výborně, se Sterlingem můžeme sprintovat, klička do střelu nenápadná. Boom. Tyjo, škoda té poslední přihrávky, kamo, to se možná měl nějak jinak zaseknout. A mi teď ať nehodí klíčku, Aduriz na Adurize, dá to na hlavu, že jo, jsi úplně jasný, dáš to na hlavu. OK, Roberto Carlos tam na zemi. Pěkně, tatko Bego, úžasný. Dej mu to. Kamo, ty Sterling, kamo, on běží v krásném náběhu, kamo, a najednou jej řekne, ne, ten náběh nedává smysl, já tě radši vrátím do původní pozice a přestanem sprintovat, jak na tebe jde přihrávka. Výborně, kamo, výborně, kompany. Co to bylo za zákrok, vole, co to bylo za zákrok od kompanyho, kamo. Oh, jo, 1-1, výborně, začíná se to vyostřovat, to přesně potřebujeme ty hroty. Tak Sterling zkusíme technicky. OK, kámo, ta střela neměla vůbec žádné parametry, tragikomedie, bráško. Roberta Carlose projdeme vždycky jak nic, jak muž máslem, úplně on nic, on je úplně nulový prakticky. OK, bratři Semedové, tady musí s Ronaldem bojovat. Tak pojďme, krásnou kombinaci, pojďme, bráško, pojďme. Kevin De Bruyne, boom. Krásně, Ronaldo konečně u balónu, krásně. A boom, boom znova. Jo, to mohlo docela bolet do toho Ronalda, protože trefilo do choulostivých míst, nevadí. Pěkně. Pěkně. Úžasně. Ronaldo, vole. Vidíte, krásný tým funguje jako hodinky, má úžasné hráče a potom to dolezne k Ronaldovi ten balon a on předvede takovou tu střelu, kámo. Já nevím, ten Ronaldo už stagnuje, už prostě stagnuje, už je přepálený z toho. Přepálený jak olej ve fritéze v mekáču, kámo. Výborně, ty dáš gól, je mi to jasné. Dobré. Uznávám tě. To se bude bránit těžko. Výborně, Roncik, kámo. Tatko Bego, jak vidíte, on je neskutečný golman, kupujte ho, dokud je levný, protože po tomto zápase, po tomto videu bude neskutečně drahý, jak o něho bude zájem. A my pojďme, OK. Tak máme poločas, je to 1-1, docela vyrovnaný zápas, když to tak vezmem. Já nevím, minulé FIFA Ribery, on byl strašně levný poměrně a nikdo s ním nehrával, ale já když jsem s ním hrál, tak mě se s ním hrálo dobře. Já nevím proč. Mně se s Riberym v každé FIFA hraje úplně prostě luxusně a nevím, asi je to díky jeho výšce a killách, nevím. A i když už má jenom 80 pace, nebo 82, nebo kolik má, tak prostě hraje se mi s ním fakt dobře. Kde jsou ty časy, když měl přes 90? Soutěžil s Messim a Ronaldem o Ballon d'Or. Krásná kombinace, kámo, musím tě pochválit, jak jsi z něj vykombinoval. Begovič by to měl, kdyby to šlo brány, takže jsou naprosto klidný. Bráško, do úžasně, výborně, Lukaku, kámo, nic zatím nepředvedl Lukaku. Výborně. Fauly! Už jsem si lekl, že to nebyli, kámo, jestli jak nechceš tam byli, ale jsem si říkal, to je přesně ten faul, který jej nepíská. Naštěstí, Ronaldo, kámo, Ronaldo, Cristiano, BUM! V této FIFA nejde dát gol z přijímánku, prostě nepřijde, to nejde, to je tak nerfnuté. To bylo natáhnuté prostě, ve FIFA 15, kdybych toto kopl s Kvarezmou, natáhnuté takto, tak kámo, golman. OK. Tak toho jsem vážně nečekal, že budu mít z takovéto příležitosti teda roh. Lukaku, OK, další rožek. Jasný, no, tak teď mě vykombinoval, kámo, on tam vůbec. Aguera si tam dal, OK, ale tatko Bego drží, já to říkám, o co se vůbec snaží. Měl tam Aguera s Nainggolanem, kámo, to je docela dobré kombo. Výborný, Cristiano, Lukaku, konečně vyhraj nějakou hlavu, konečně. OK, tak Sterling z takového úhlu dokáže takovouto střelu dát. Výborně, výborně, Sterling, kámo, dloubáček. Samozřejmě, bráško, nemůže dát góla, to by nebylo přece potom 1-1. Cristiano, kámo, nedá góla, nedá, kámo, k čemu jemu finishing, ničemu, bráško. Výborně, Lukaku. Teď mu to tam dej, Sterling, bu.
takovéto pozici a ty si vybereš zrovna tento způsob střelby, já nemám slov, bráško, teď by mě jako hlavou, kdyby se to skočil, ne, ty si radši dáš úplně v nůžky, volej, úplně v neskutečně divné pozici, nereálné. Protiútok. 87. minuta. Že já jsem to mohl čekat, takový zvrat, to je fakt, ach jo. Já se už ani neročil, že jo, protože FIFA je taková, že jo. Tak, Cristiano versus Vidal zpátky, Paulinho výborně, dole si nabíhá Sterling. Ne, já prostě ty přidávky v tomto zápase nedám, tudíž předpokládám, že je to konec a my jdem na úžasný pack opening, z kterého nám padne určitě hodně dobrých věcí, si myslím. Nějaký silver hráči se určitě hodí, kámo. Můžu říct, že Sterling, kdyby neměl u sebe Roberta Carlose, tak předvede toho daleko víc, každopádně tato prohra mě ani nemrzí, protože je to FIFA, že jo, a já už nebudu sročovat. Zlatý balíček, 2 5 kápeky, kámo. 2 5 kápeky. A jo. Nám padla dokonce padl rare hráč, kámo, z 5 kápeků. Rare hráč, to je větší zácnost, než by vám padl ikona z 100 kápeků, tak větší zácnost je tady toto, že vám padne rare gold hráč z 5 kápeků. A jo. Tak jdem na další úžasný balíček. Žádný board player nebo krásný, krámo, krásné. Změna pozice je úplně úžasná a teď tady dáme úžasný prémiový zlatý balíček stříbrných hráčů. Prémiový stříbrný balíček hráčů. Matěj Vidra, kámošek, kolik je? On dostane za 3 minuty formu, za 3 minuty dostane formu, kámo, a mě padne. Kdyby mě padl, kámo, ve formě Vidra, byl bych spokojený, byl bych fakt spokojený, ale až za 3 minuty bude v pekách, teď je 57 si myslím, že je 56-57, za 3-4 minuty by byl v pekách IJ-vko a padl by mě IJ-vko, bohužel. Díky, nevím, co mě tímto IJ chce tímto naznačit, nevadí, vůbec nevadí, já doufám, že se vám tento díl líbil, pokud ano, lajkuj, sdílej, odebírej, zdraví, já z Gruz, Venčí, Bladr, čus, Buzoši, ahoj, čauky, mňauky. You man were ducking. Old type Asni, he's got a pumpy. Old type my man, he's got a frisbee. I trap on the road, moving that cornflakes.